Připravuji se na to natáčení nějak, protože když tam za tebou přijde dvoumetrový metrový černok, tak to asi není jako jen takhle z fleku, že jo? Mm, ne, to ne. Uh, tak pokud bych měla mít vlastně uh, ten. Sek, tak, uh, tak vlastně ráno vstanu, vyčistím se, abych mm -hmm. nebyla to špinavá, nebo to dál komentovat. Pak vlastně. si vezmu nějakou velkou hračku, strčím si ji do zadečku a roztahuju se pomalu.